Vítám vás u mého dalšího videa. Budu točit Bed Wars, nejsem tady s nikým, za 5 sekund nám to startuje. OK, právě nám to startlo, teďka bych si šel rovnou něco sbírat a rovnou bych si koupil brnění, OK, a rovnou ještě bloky, dobrý. A už bych mohl jít stavět. OK, tak dobrý, teďka si jdu ještě pro tyhle irony. A ještě bych to mohl vykrást tady. Dobrý. Tak, akorát mám na chestplate a na meč. Chestplate a meč. Dobrý. A rovnou bych na někoho mohl jít ráž. OK. Já jdu už ničit postel tady. OK, dobrý. Já jsem mě tady schoval červený. OK, na toho kašlu. Já bych šel radši rašovat na další. Jsou zničený aspoň ty postele. OK, žlutý. Tamhle vidím jednoho. OK, dobrý. Postel. Come on, ne. Dobrý. Tak. OK, dobrý, tohle je modrý. OK, tak žlutý. A ještě bych chtěl teda zabít ty zelený. Jsou tam hnedka. Dobrý. Jablíčko tady mám ještě. A teďka, jo, no, oni ještě nemají cestu, tak já takhle koupím bloky. Tak. Tak. Vidím, okay, to je jedno, já na ně kašlu, já hlavně musím zničit postel. Dobrý. Tak. Dobrý. Jeden kill a ještě tady ten druhý mě neuteče. Dobrý. OK, a teďka ještě zbývá jeden hráč, červený. Červený by mohl respektive být u červených. Co tam kouknu? OK, už ho vidím. OK, tak mě schodil. Já spadnu radši sám. Dobrý. Mně zůstávají věci, protože jsem VIPčko. Takže jak vidíte, tak. A zůstaly mi věci a teďka teprve na něj bych mohl jít. Bude to možná lepší. Tak, 3 goldy, OK, akorát mám na ně. A teďka bych se ještě koupil na něj strančku, protože je trošku silnější. Dobrý, zabil jsem ho, vyhrál jsem. Tak jestli se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, koment a ahoj!